Těžký patoh, protože v něm nesu úplně všechno.
kamnech a co si tam vynesete, to máte. Není tam žádný obchod, nic, takže je potřeba si přinést spacák a jídlo a veškeré věci na převlečení na 3 dny. Tak a já už šlapu a tady pořád je ještě celkem dobrý terén. Stále míjím různý mosty přes. A tady se ještě jde prostě velice dobře, protože ten sníh je udusaný, pevný. Jsem tam pláto, ale bude hůř. Jak budeme stoupat výš. Jsou tady úseky, jak které vedou lesem, které vedou po louce a podobně. Je to taková příjemná, přívětivá cesta. Vlastně od auta až po chalupu je to 5-kilometrový, mám pocit, úsek, který člověk musí vešlábnout k chalupě, možná je to trošku míň. A na tuhle chalupu je s tím už asi tak 15 let. Je to chalupa, kterou si pronajímají moji dobří kamarádi a vždycky jsou tak hodní, že mě pozvou a jednou ročně vždycky se tam společně potkáme a strávíme spolu víkend, na který potom rádi vzpomínáme. Tak, stále pokračujeme. Teď už pomalu ten terén jde lehce do kopce a víc jsou úseky pláta. Ano, mám červený úplně promrzlý ruce, protože rukavice jsem si teda nebrala. Tady všude nám takhle teče voda z kopců dolů, jak se rozdává sníh. A na loukách zase vznikají takový mokřady, kde se nohy propadají do pláta. Ale to vůbec nevadí, já se kochám tím tichem a přírodou. Původně jsem nechtěla nechat právě zvuk toho, jak chroupu v tom sněhu, jak tam zurčí voda. Ale bohužel ta stopa zvuková nebyla kvalitní, nebyla dobrá. Takže jsem ji nakonec stála a musíme se spokojit jenom s mým dabovaným zvukem. Tak a teď už přicházíme k louce, kde začínají takové naváděcí tyče, jak vidíte, klacky, které vedou člověka právě cestou až k chalupě. Protože v zimních obdobích je tady tolik sněhu, že byste se velice, velice rychle a snadno ztratili. Taky je to lavinové území. A pár let zpátky právě na tomto svahu spadla lavina. A přímo z té mojí chaty, tam z jedné té party, co tam právě bydlela, jeden člověk zahynul při té lavině, bohužel. Prostě příroda je mocná. Ale teď se nemusíme ničeho bát, teď už je jaro a opravdu ten sníh, to jsou jenom zbytky. Každopádně je víc a víc tma. A můj cíl je dojít na chatu ještě za světla, aspoň maličku. Tady se kochám krásným měkkým mechem, nasosaným vodou. Je to takový polštář měkoučkej. A teď mě čeká výšláp. Taková velká jakoby serpentína široká až k chalupě. Tak hezky se držím tyčí, ale tím, že je opravdu světlo a je vidět terén, tak se člověk zas tak snadno neztratí. Ale na těch horách je taky zrádné to, že jdete, je světlo a najednou za pár minut se to setmí a je černočerná tma. Tak tamhle vlevo vidíte chaloupku, ale to není moje chaloupka. Já musím jít dál a dál, takhle ještě koukám na chaloupku z vršku, ale obcházím ji a potřebuji vyjít ještě o kousek výš. Tady pořád ten terén je úplně skvělý, protože je to taková kamenitá cesta, kde se neboří nohy. Sem tam je nějaká plotna ledová, kde to člověku podklouzne, ale není to nic nepřekonatelného. Tak, sem tam je právě úsek, kde už je hodně sněhu, kde se propadá člověk třeba po kotníky, ale stalo se mi, že jsem se propadla
mířím. Tak. Šlapeme si to sněm. Šlapeme si to sněm. Přede mnou je mnoho, mnoho stop. Takže je vidět, že hodně lidí tady chodí na výlety. Ale já potřebuji jít opravdu ještě o kousek výš. Tak, teď jsme u té žluté chalupy, která je zavřená. Nikdo v ní právě není. Já tam vlastně udělám otočku a tady v zákrutu jsem se hrozně kochala kytičkama. Koukejte na tyhle nádherný fialový kvítečky. Byly posetý po celém tom kopečku, kopečku, kopečku. A ta čistá příroda, to je strašná radost a já z toho vždycky strašně čerpám takovej vnitřní klid. Koukejte na to. Mama.
vyset, ale zároveň člověk má úžasný pocit, že si dal do těla, že si vyšláp tenhle výlet, že má před sebou skvělých pár dnů s kamarády v klidu, s odpočinkem, teda s aktivním odpočinkem, protože my vždycky chodíme na další výlety na hřebeny, na různý atraktivní turistický trasy. A už si jenom tak kochám, přeskakuju ještě pár vodopádů a potůčků, protím se sněm a pánem, ale vím, že se to všechno usuším na kamnech, že se dobře najím, pobavím se s přáteli a večer padnu ve spacáku a do hlubokého, hlubokého, příjemného spánku s dobrým, dobrým pocitem. Tak posledních pár krůčků mě dělí od teplé večeře. Tak a koukejte, už je v opravdu veliká tma. Koukejte na to. A můžu vám říct, že za náma šli ještě nějaký kamarádi, který přišli v totální tmě s čelovkama. A to jsem teda obdivovala. Mně se to tak jednou stalo, že jsem přijela pozdě a šla jsem ve tmě. A nevzpomínám na to úplně ráda. Bylo to hodně stresující, stresující, stresující. Tak poslední pokoukání do krajiny, než zalezu do chaloupky. A přátelé, já doufám, že se vám video líbilo. Že to bylo zase něco trošku jinýho než jindy. Koukejte, jak je to uspokojující pocit přijít k chaloupce, kde se svítí, kde vidím už kamarády za okny. Dokonce mi pár z nich přišlo naproti a chtělo mi vzít krosnu a pomoct mi. Byli strašně milí. A i když je vídám jenom jednou ročně, tak je to, jako kdybych je viděla každý den. Je strašně fajn mít takovou partu kamarádů. A takhle s nima trávit čas.